Ahoj! Já jsem Dory. Já jsem Annie. Takže vítáme vás u našeho prvního tagu. A bude to teda takový fakty, 20 faktů o nás. Tak jo, takže můžeme začít. Je to také jako, že jsem namovací tag, protože začínáme a chceme, abyste o nás něco věděli. Takže první fakt o mě se jmenuji Pavla Bojanová. První fakt o mě jmenuji se Anna Sagovanová. Věk 12. 13. Oblíbená barva je modrá. Černá. Mám zvíře Jenny, pes, je to pes, panečka. Mám zvířátko koníka. A je to váh. Moje barva očí je zelená. Modrá. Nejoblíbenější youtuber je... Mám ráda Smooth. Já mám fakt... Takže mě baví Smooth a i Gogo. Tak jsme se Agu prostě. No, Smooth a Gogo. A já mám Beauty, Nici Koderovou a jakože toho vlogaře Denis TV. Nejoblíbenější zpěvačka nebo zpěvák? Otázka na zamyšlení. Ne, já... Nikoho. Já nevím, já prostě poslouchám všechny. Já taky poslouchám všechny, ale asi... Ale jasně, že Kristýnek je v našich srdcích úplně. Úplně láskavé, plná lásky. Sakle. Yeah. Úplně láska, Kristýnek, milujem tě. Fakt. Ne. Já mám One Direction. Milujem tě. Ne, já One Direction se nemusím, ale jako jsou fajn. Já proti nic nemám, ale prostě neposlouchám, já prostě poslouchám různý. No, tak dále. Nejoblíbenější předmět. Tak tělocvik, anebo třídní hodina. Třídnická hodina. Ježíš, já nesnáším, že to máš vždycky před nebo vzor. A buď mě to ráno, Třídnická? no, třídnická, buď ráno, to je blbý, protože musíš stávat. Což já nesnáším stávání. A mě tak nikdo neprobudí ráno. Ale zase, že třídnický se nic neučíš. A odpoledne zase tě to potravuje, musíš jít z té školy někde kam do prdele. No, prostě dělá. No. Já dělám. Já výtvarku, protože i když malovat neumím, ale je to tam prostě takový fajn. Vůbec nevím. Nejoblíbenější roční období. Jaro a léto. Protože není na jaře ani na podzim, není ani teplo, ani zima. Že jsi řekla jaro, léto. Já vím, já jsem chtěla jaro podzim. No, zima, protože jsou Vánoce a je to pro mě taková vánoční atmosféra a strašně mám ráda sníh, nevím proč, a strašně ráda koluju někoho. Koluju. Hodně jakože ráda na někoho házím kolo, prostě jim to mrdnu jim to po hlavě. No a nejoblíbenější jídlo. Nejoblíbenější jídlo, hranolky s možákem. Pak nebo losos. Studuju na základní škole. Chodíme spolu do třídy. Ano. Vůbec mě nebaví nějaký kroužek dělat dlouhodobě. Dělala jsem balet před rokem, jenomže jsem šla jednou na hodinu, prostě mě teda balet jako nebavil. Já vím, balet je... Balet. Na mě balet, no a to je jedno. A prostě jsem šla na hodinu a trénovali jsme tam jakože pro vás. No a já jsem se v něm zasekla, takže a prostě mě převáželi a takový. A měla jsem natáhnutý svaly, takže jsem už potom balet nikdy nechtěla vidět, takže teď nic nedělám. Takže já jsem dělala od školky až do 5. třídy tanec a teď se věnuju po druhý na hasičák. Mám 160 cm. O 2 blbý centiáky jsem menší, takže 150. No, mám 2 nevlastní sourozence, sestru a bratra. Mám 3 ségry, z toho 2 nevlastní. A ještě, nesnáším hady. Pavouky. A nesnáším, když někdo prostě jí a zapije to něčím, do toho jí a teď to žvejka a teď to napije do toho mlíko nebo něco a je to úplně nechutný. A poslední fakt o mě a o Annie je, narodila jsem se 14.1.2002. 18.10.2001. Takže děkujeme, že jste se podívali
Jo a k dalšímu videu bude to teda challenge a chtěli bychom, abyste nám do komentářů napsali pravdu a úkol. Jakože k pravdě otázku a úkol. Budeme prostě zjednodušit. A bez jídla. Budem dělat prostě nový challenge, jako pokud tohle bude mít nějakou cenu, jakože točit, tak prostě natočíme pravda nebo úkol, challenge a vy nám budete psát, jako co chcete. Pravda, teď třeba měla asi 9 kluků, jo? A ty řekneš ano nebo ne. Takže to napíšete tam dolů do komentářů. Takže to bude a nebo úkol, pomlčka a teď udělej něco a takhle. Ale nic s jídlem s tím úkolem, jo? Prosím vás, jídlo fakt ne. No a potom v třetím budeme dělat následující plány, podle toho, jak to bude mít všechno se vyvíjet. Na tomhle kanálu prakticky naleznete vlogy, že jo? Že jo, challenge a ty tagy. No a ještě se to nějak uvidí. A tak odebírejte, sdílejte, lajkujte a když se vám toto video nelíbilo, tak dislike. A jako děkujeme, že se třeba se vám líbíme. No a budeme se vám, že se to trošku jako víc, jako prosím vás, zlepšíme se. A ty, co jsou ty, jakože už máte víc, jakože jste vyspělejší v té, znalejší v tom YouTube, tak prosím vás, buďte na nás hodně aspoň respekt prostě k nám. Takže díky a čau čau.